nejlepší. Až to máme. Pojď sem, pojď do tady. Posádka, Dano, Peťa, Filip. Ale Rado. A Rado za kameru klasicky. Samozřejmě. V 9 hodin vyrážíme, je 11:30. Někdy se tak stane? Stává se občas. Let's go. Jedeme na Balaton. Právě jsme projeli hranicema s Tolickem. Auto zatím jede, máme plnou nádrž. A Pecička, jedem v klídečku. Blázen spí. zastavili jsme na maďarské benzince a jsme tady všichni fascinovaní tímto napisem. Ne, to fotí. Újrahašnosti háto vágyok. Pojď se ukázat. Silovičtí šrek toto. Já se slyším jenom tu ránu. Jenom tu. Rado, můžeš zastavit, play? Potřebuji se oklepat a co se stalo? Nic, vybouchl mi kraťák. Vůbec nevíme, kde jsme, ale je tady kuň a je tady tahle věc. No, to je fakt cesta, vole, pojďme. Takže tohle je typická maďarská cesta. Jo. Ale tady jsou na to myslí, že tím si zvyklí. Právě míříme k prvnímu checkpointu z našeho seznamu, který je na vrcholu hory Ivančica. A máme radost z toho, že k němu vede asfalt. Ujoj. Jo, dost no. Jakože škarpík docela krása. Probíhá výměna kol na offroad režim. Celý kufr ven. Tak mákáme, ne? Trochu. Než to dělám, tak chci, aby ty kola byly na střeše přidělané, jo? Tohle je důvod jejich klikování, když tak. A tak už cítím dobrý. Myšička a šutříky. Velký. To je horší cesta. Reálně tohle je podle seznama horší cesta. Auto to zvládlo na z těch kolech, které vypadají úplně absurdně na tom autě. A kde to právě jsme teďka? Pod nějakým vrcholem Ivančice. Napuštěný vojenský objekt. Měl by to být nějaký odposlouchávací a telekomunikační uzel jugoslávské armády? Nebo nějakých jugoslávských tajných služeb? Tady tahle ta část vypadá, že mohla být nějaký kryt nebo něco takového. Tady je Dano a jeho brouk. Takovou brouka chci řídit. A tady je unikový tunel směrem ven. A ten dozvuk je tady brutální. To vedeme tady ven, to kousek. Pokračujeme o 2 patra vyš, protože střecha je to, co tady stojí za to vidět. V těchto prostorech byla nějaká odposlouchávací technika, pravděpodobně nějaké obrovské anteny.
A co je husté, tak tahle ta střecha vypadá, že je plechová, ale měl by to být plast. Střecha je ze sklolaminátu a ty červené šrouby jsou plastové. Co se tu přesně dělo, není úplně jasné. Víme, že objekt patřil zpravodajským službám, nejspíš pro odposlechy a rušení komunikace protivníka. Někde se píše, že šlo o radiorelové centrum pro záložní spojení, jenže ta sklolaminátová střecha nesměřuje do vnitrozemí, ale na severovýchod k Maďarsku. A to by nedávalo žádný smysl. A tady patro pod střechou, všude zásuvky, všude kabely. To z korku. Okay. Sahni se na to. To je korek. Asi jo, no, je to korek. Zase spousta krabic, spousta drátů. Ale trubka možná vedly nějaké svazky kabelů. A zatímco procházíme místnostma, kde byly reky s elektronikou, našel Filipino záhadu. Jo, já to úplně můžu věřit. Se na tom datu jsem řekl jednému cesáře, že jich bylo vyhodlát, takže to datu jsem byl jméno tady. Tady Leháros. Já jdu a 53 a my jdem chrápat. Ještě se probral pořádně, dal bych si na ní. Tak jo, dáme snídaní, to zní jako plán. Jednoho pro Radečka, jednu pro Danečka, jednu pro Petříka a jednu pro Filipka a jednu pro všechno nás. Zbalíme to. Jaký to je? Je to dobrý? Je to dobré. Má rezervu ještě 16. Ty. Co? 5, 4, 3, 2, 1. Teda pak vyučí. Zapomněli jsme to vysvětlit, ale na každé benzínce děláme všichni flip. Dnešní den jsme byli 10 km asi, je 12:30. Cesta je cíl, ne? Takže jsme čím díl jsme na cestě, tím jsme chtěli. Některé cesty jsou více cíl než jiné. Hele, jo, jak se klepe. Jo, dívejte si dělat bojové tanečky. Zavřel jsem oči a zhruba po 80 zatáčkách, když jsem ho takhle dojeli na další místo. Jmenuje se to Vila Rebar. Rebar. Hele, ještěrka. Jašťůrky, pojď sem. Tahle vila, ze které už moc nezbylo, patřila Ante Paveličovi, vůdci Ustašovců. Tady by to možná chtělo baterku, oší. Během druhé světové války se stal za podpory Německa chorvatským diktátorem a je zodpovědný za genocidu Srbů a Židů v Chorvatsku. Podle některých odhadů nechal zabít až 500 000 Srbů. Tam to vede docela daleko? Tam to vede docela, ty vole, tam je jako jeden oček. A někdo takový má dobrý důvod mít celou síť tunelů a unikových východů. To je nějaký ven, veď? To je úplně změna teplot. To jak v hororech, vždycky je nižší teplota a potom se něco stane. Východ na západ. Je to záchod, protože se pane východ. A myslím, že jsme viděli všecko, takže bych to asi divnul už tady. K autu se vracíme velkou oklikou, protože v lese kolem vily nacházíme spoustu pozorovacích a střeleckých postů. Tudy masa sem leze a já lezu zase zpět. Tahle cesta je jednosměrka. Má skoro 20 km a vede přes vrchol hory Slieme. Kousek pod vrcholem totiž máme náš další checkpoint. Já to někde driftil? Sanatorium opuštěné tady. Procházíme rozlehlým areálem bývalého sanatoria Brestovac. Na začátku 20. století tu léčili tuberkulózu a právě tady byl poprvé v Chorvatsku použit rentgen. V době své největší slávy tu bylo všechno. Pekárna, škola, knihovna, kino i sportoviště. To si celé zahoupalo, jakože celá ta zeď se houpe. Ta, na které stojím. Nice.
Dnes tu zůstávají jen ruiny, které si příroda pomalu bere zpět. A mezi nimi prý stále bloudí duch jednoho z pacientů. Monstr na kříži, kam? Co se tady dělo? My jsme ho ale nepotkali. Klasicky nestíháme, takže všechno podle plánu. Přesně tak. Jak se užíváš? Oh shit! Ty krávo, tak to je... Památník na Petrově hoře. Podívejme se na schodiště. Před chvílí jsme navštívili sídlo vůdce Ustašovců a teď jsme dojeli na vrchol Petrovy hory, kde měli základnu povstalci, kteří proti němu bojovali. A tento obrovský památník tady stojí na počest těch, kteří zemřeli v ustašáckých vyhlazovacích táborech. Mama said, don't give up, it's a little complicated, all tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars but I couldn't make a killing, didn't have a dime but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Jako je to tu dobré bludiště. Nechali mě tady samotného, takže jsem samozřejmě našel první louku, na kterou stavět a jdeme si, jestli to někam vede a nevede. Hoši, asi jsem se ztratil. Hoši, kde je ten drive-thru? Já jsem se asi ztratil. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars, but I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living, didn't know how, but I always had a feeling. Je to jedna z asi 50 takových základů, které jsou všude na horách po celé bývalé Jugoslávii. Jsou tady vlastně anteny, které vidí přímo na sebe na ty ostatní hory. Případně nějaké nouze nebo války, které vezmou komunikaci v celé zemi. Tady máme lehké varování. Tady už máme to naše úžasné schodiště. Tady v tomhle tom baraku žili normálně vojáci. A v případě nouze žili pod zemi. Jdem do posledního patra. To ne. Ale tady ten trámek to úplně ne. A teďka zjistíme, kam vedl tento vytah. Kolik to má patek, ty vole? No a teď jdeme jakoby dolů, no. Takže... -2. Právě jsme 7 pater pod zemí a stále to nekončí. -8. A jsme tady. -8. Tak, tady je
proti závaži vytahu. Vytah vidíme někde vysoko nad náma. Co budeme dělat? To je houba, no. Venom měl sračku. Vypadá tam zajímavě, ale bohužel nikdo se nemá gumatice. A nikdo se nehodlá namočit tady. Tady jsou zase ty sprchy. Tady je to asi neprůchozí. Nemáme gumaky, jsme úplně hloupí, protože jsme si nevzali nic. A potřebujeme prozkoumat tu chodbu tady. A můj nápad je, že to půjdu v ponožkách a pak si dám ponožky a budu mít aspoň suché boty. Ty vole, fuj. Ale to uniklo jako ty komus tady jsou prakci. Tak jsem vrazil celý žebřík nahoru a bylo to k ničemu, bo je to zamčené na obou stranách. Je tady jedna mříž, je tady druhá mříž. Hele, kdo se nám vrací. Tak co? Jak se ti čvachtalo? Zbytečně se mi čvachtalo, zbytečně. Rado, ryb ponožky. To tady asi můžeš nechat. Prošli jsme nějakým schodištěm a někam to vede. Takže tady jsem před chvíli byl, akorát na opačné straně mříži. Na tomto vysílači byly antény, no pořád jsou ještě antény, kterými se komunikovalo. Nechci nechávat venku. Nedýť mi tu bude asi, nebo já nevím. Jo. No a teda psát míří na další, to je čas do Okay. Poklop. Dobré, povídej. Kvůli větru mi není slyšet, ale snažím se říct, že tady jsou 3 obrovské směrové mikrovlnné antény. Míří na další bunkry stejného typu, radiorelejové uzly a v případě napadení právě tudy probíhala klíčová komunikace. Dano poprvé řídí Anglana, jaké máš toho pocity? Drifterské. Oh my god, let's go. Právě vyjíždíme do podzemní části tajné letecké základny Želeva, která byla ve své době největší podzemní vojenský komplex v Evropě. Celý areál je ukrytý v hoře Plešavica a byl postaven tak, aby odolal jadernému útoku. Velká díra napravo. To je pára. To je pára, no. Tak jdeme se ztratit? A to nejezdíme akci. Základnu začali stavět krátce po druhé světové válce a trvalo to asi 20 let. A cena? V dnešních penězích kolem 6 miliard dolarů. Žapy. Bylo se světlem. Lepší bylo to světlo. Projíždíme jednu z hlavních chodeb, kde stávaly MiG-21, jedné ze 3 perutí, které tady sídlily. A to je ta 4, kterou jsme minuli, podle mě, nebo ta 1. Všechny tunely a křižovatky tady vypadají dost podobně a zjišťujeme, že v kombinaci s mlhou je fakt lehké se tady ztratit. Dobře, tak točíme asi, no. Je to bez šance, jo? Nevyjdeme ven. To by se dalo. A je to východ? Po pár slepých odbočkách jsme ale nakonec našli cestu k jednomu ze 4 východů. V tuhle chvíli jsme se rozhodli pro pěší průzkum. Máme mapu, ale ta pro nás má několik překvapení. Právě jsme prošli přesně tak chodbou, která neexistuje. Existují tady i chodby, které na mapě nejsou. Třeba tady, třeba průchod. Je to jako mnohem větší, než jsme si představovali z videí, fotek a všeho, no. Kluci tady našli nějaký žebřík, který někam vede. Opět to není na mapě. A dobrý průvan. Další věc, asi šechta. Jsme na slepém konci, měla by tady být nějaká technická dílna. Tady se asi pracovalo na těch strojích, na těch stíhačkách. A je tu hrozně zajímavá ozvěna. Toto je propadlé celé, takže tady radši opatrně.
Jsou tady fakt desítky vrstev různých papírů, různých navigačních příruček, letových plánů, dalších jako různých rozpisů, schémat, navigační plán. To vypadá jako... Tak to možná bude vytah. Takže To zase vypadá jak vytahové šachty, ne? našli jsme asi 10. snad větrácí šachtu. Občas se stalo, že museli kvůli testu nastartovat motor stíhačky uvnitř. A pak ani spousta větracích šachet a masivní vzduchotechnika nestačila a posádka musela několik dnů dýchat spaliny. To je nějaká vzduchotechnika podle mě, ne? Přemýšlíme, že se podíváme tady nahoru do kompresor chamber. Jo, vidím. Nalezli jsme kitchen, kuchyň. Základna byla navržena pro neuvěřitelných 1000 lidí a 30 dní autonomního fungování. Běžně tady ale pracovalo kolem 500 lidí. No počkej, kde jsme to? To byl brutální film. Jdeme do Operation Center. Tady jsou zbytky místnosti, nice. Tady máš ještě tam. Jakože takhle to vypadalo asi i v jiných. Ne, Počítač, ne? ne. Listening and Communication Center. Pod stropem tady vedla spousta kabelů. Takže víme, že naše mapa projednou, že? O, dobrý. Co jsi ztratil? Nejzapovalejší místo, které jsme zatím viděli. Kahličky tu jsou kompletní a i tohle jsme tady. A vždycky máš takové dlouhou úzkou místnost, kde máš po jedné straně nějaké nádoby takové. Jo. Obrovská brana, která původně byla tady v téhle drážce ve stropě. Těchto obrovských dveří je tady 7. Každé váží 100 tun a obsahují dutiny pro umístění výbušnin, kdyby bylo potřeba základnu opustit a znemožnit její použití. A to se taky stalo v roce 1991. Nejdříve byly plánovaným způsobem zničeny dveře a o rok později, kdy se jugoslávská armáda definitivně stahovala z oblasti, nacpala základnu 56 tunama výbušnin. V okolních vesnicích pocítili zemětřesení, ale ani to nestačilo, aby se tunely zbortily. Nahoru, hele. Tady měl být power plant, takže nějaký generátor. Máme generátor. Generátor. A tady máme motor. Abys tam vlezl dál, víš co? Bunkr v bunkru. Tak tady máme druhou power plant. Tahle je poblíž vchodu číslo 3. A už jsme všichni jako docela unavení, takže za chvíli balíme. Jo, tohle je méně oškubaný, no, než ten předchozí. Tady je generátor. Ano. Tady je jediná brána, která opravdu není rozbitá. Není odpálená. Ale ona bude obejít nějak z boku, si myslím, přes tu boční místnost, takže to zkusíme. Hell. Takže zkusíme do pekla a zpět. OK. To je ten kerosene storage určitě, jo, to. Jo, tu je další, ta je nebuchla. A za čtvrtou je ještě 5. nádrž. A tím jsme na konci. Máme za sebou prozkoumání úplně celé podzemní základny. Jsou 2 hodiny ráno a co nás teďka čeká? Ultra rychlé jídlo, popojet, co nejkratší vzdálenost a spánek. Tady po zemi jdou vidět do toho betonu takové vyryté rýhy. Je velice pravděpodobné, že to je spásové techniky. Dámy a pánové, jsme v Chorvatsku a chystáme se na vzlet. Kontrolujte si, že máte zapnuté pásy, čeká nás let do Bosny. Děkujeme, že cestujete s Gravity Leaders. Už to zbrejte. Kolik? Přitahujeme. Končíme už nebo? No, ještě můžete jet, ale... Tak to je dobrá mlha, my podjíždíme. Jsme se probudili tak asi v 6 ráno, slyším nějaké hlasy, nějaké zvuky. Tady stojí jeden policajt, tady je druhý a říká něco jako pod mašinou spí nebo tak něco, tady stojí dávka za náma.
A tak jsem chtěl budit tady Filipa, Filip úplně mrtvý, jo. Policajt říká jako, že dobré, že nic. Obchází auto a po chvíli něco říkají mezi sebou a potom everything okay, sleep, bye. My jsme přijeli na hranici s Bosnou, takže možná nás bude svlíkat do náho prohrávat celé auto. A jediné, kdo nám učím, to je Peťa. Právě jsme projeli bosenské hranice, žijeme 10 nás oblečení a můžeme jít dál. A někoho dokonce oblíkli. Prohledávali kufry, neprohledávali nás, jenom co si museli obliknout trička. Já? Mě za to, že jsem neměl tričko, no. No, mám hlad, ale za chvilku mít nebudu. Pokousán místním psem. Co kousá? Pokousán. A to jsme jenom chtěli vyvodit odpad. Není to tady vůbec bezpečné. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure. Jedem po silnici asfalt takhle a není prostě. What do I stand for most nights? I don't know. Teďkonc jsme u malých vodopádů, u Martinbrodu, jak můžete vidět, a půjdeme se podívat na největší vodopád tady v okolí a jeden z největších v Bosně. Anymore. Já provádím svoji údržbu a Rado na autě provádí údržbu, respektive výměnu kol, protože jsme dojeli k vodopádům. Zjistili jsme, že tam po nás chcou vstupné a nikdo z nás nemá cash. Takže jsme se rozhodli vzít to po nějaké cyklostezce. Musíme vyměnit kola, protože je to pořádný drapák. No, když se nám to povede, tak uvidíme vodopády. A nebo místního sedlaka z Brokovnicí. This is it, boys. This is war. What are we waiting for? Why don't we break the rules already? I was never one to believe the hype. Save that for the black and white. Try twice as hard in a map is like, but here they come again. Jack my step. Kámo, blázen jak stojí. The other night, you wouldn't believe a dream I just had about you and me. I called you up and we both looked agreed. It's for the best you didn't listen. It's for the best to get our distance. Oh, for the best you didn't listen. It's for the best we get our distance. Starý řekařský trik říká, že jak se ta voda, máš koryto a ono se ti z jedné strany třeba víc rychleji teče voda a druhá strana je klidnější. Tak vždycky bude větší hloubka tam, kde teče voda. Tady teče pomaličku a tady teče rychle. Takže tady to bude vybrané a tady míň. Zpomal. Byl to nejlepší vjezd do zákazu jezdy, co jsme zatím dokázali. Samozřejmě jako nevíme, kdo to zakazuje, to auto už tady bylo. Ale když jsme tady byli, tak to museli projet, že jo? A je to fakt nádherná cesta, jedeme vlastně údolím kolem řeky Una. A pokud něco bude slyšet přes ten ráchod, tak už vědět, jestli jste s náma. Teď už to začí. Trošku fail. Trošku hodně fail. Vyhledáváš internety? Snažíme se dostat signál, ano. Mám 4G. A ku podivu to funguje, že máte.
jsme se zastavili u Studánky, potřebujeme doplnit tekutiny, protože nemáme už absolutně nic. Civic furt žije. Co všechno odstraní ten filtr? Odstraňuje to věci, které jsou větší než 1 mikron, včetně nějakých pevných částic, bakterií. Už je Filip řídí? No, tady bys mohl. Klidně, tak pojď, víc plynu. Až tam budeš tak 3,5. Spojka. 2. Jo. To byla 4. Jo, je tam 2. Yes. Hej, pane řidiči, vy nemáte pas? Co to je? Já taky nemám pas. Pane řidiči, proč nemám pas? Nevím. Abyste stihli vyskočit, když pan řidič. Jo. O 5 kiláků později Filip stále řídí. Auto je stále v celku, i když už jako mělo asi 3krát na mále. Tak jaké jsou tvoje pocity? První jízda s Anglanem? Hele, plave to, má to hodně citlivý plyn, je to hezky, je to příjemný. Ale za 10 000 to by to nebral. Za 10? Jo? Dobře, a kolik jsi do toho navrážil? Kolik ti to stalo dohromady? Se vším všudy jako třeba 25 třeba, jakože pořizovací cena plus opravy. Jdeme k jeskyni, která se jmenuje Čaďava. A Ale deníc. vede tam taková hezká cesta. No? Žádná cesta tam právě nevede, to je ta výhoda. Budeme tam jedni z mála lidí, že se tam dostanou. Možná jsme ji našli. Máme to! Tak to je každopádně jako gigantické. A mělo by to vést jako několik kilometrů daleko asi. Obrovské krapníky ze stropu. S obrovským takovým stalagnitem ze země, nebo je to stalagnit asi jo? Přímo ze země nahoře jsou černé krapníky. Jsme jako jedni z mála lidí, kteří to tady objevili. Vzhledem k tomu, po jaké cestě jsme sem šli, tak tady prostě nevede ani žádná pěšinka. Tak to si děláš prdel. To je ještě větší než ta první místnost. Tady jsme chodili nahoře, no, přesně tak. Takže to je vyloženě celá dutá hora. To je velký jak. Máme tady obrovský útvar. Failili jsme to, je to jiná jeskyně trošku a my hledáme jinou, větší ještě. Jinak jako fail to byl super, protože tady to vypadalo fakt nádherně, ten vnitřek. Teďka se musíme lesem nebo křokom vrátit zpátky k autu a bude to docela challenge asi. Zabalili jsme to kousek tady té jeskyně, failnuté jakoby, ale to celkem dobré. A zítra ráno pokračujeme a jdeme hledat tu hlavní. Tak dobrou. Dobrý noc. Dneska pokračujeme v pátrání po jeskyni. To je lehce náročný terén, ale myslím, že bychom mohli dneska najít. Tady máme hádí kůži s flíkou, takže musíme koukat, kam šlapeme. Po hodně hledání jsme nenašli vůbec nic, takže na mapě ten bod není tam, kde má být. A ta Čaďava je to, co jsme byli včera pravděpodobně. No, jako třeba 100 metrů od toho jenom. No. Takže to by teoreticky mohlo být ono, že to prostě špatně na mapě. Asi si říkáte, jak jsme se dostali do téhle situace. Jsme daleko od civilizace, potřebujeme vodu a mapy.cz nás vedou k pramenu. A jak to dopadlo? Překvapivě žádný pramen tu není.
jako první natankovat a do restaurace najíst se a potom jezdit do kterého, jak jsme jeli, nebo Jo. vykoupat se. Tak. Jo. Můžeme zkusit, jestli je friendly. Ne, jako Nesežereš nás? Bereme prádlo, to je ale žrádlo. Podívej se na sprchu ruskou, umiju se fuskou. Kam jsme dojeli? Tady jsme zapadli, tak jsme to Několikrát. zkusili vedle. Nejde poznat. Chci ukázat, že Filip s ním špatně dal koledem, měl by se zapřít, aby jsem to tolik nekýval. Jsme u jezera, brali jsme prádlo, držíme se na sebe, jsme kolama projet až úplně na konec tady toho břehu, toho Vyčnělku pro luxusní fotku. Takže můžete nám palce, co to povede. Jo, trápe to ale. Na konci je díra! Bylo to ideální, nejlepší jak mohlo být, jenom se ptali, jestli máme cigára a pustili nás dál, když jsme je neměli. Já bych si dal nejradši úplně všechno. Ne, to Pocity jsou hladové. Jo. To je mega dobré. Právě si dáváme jídlo. Nazdárek! Blížíme se k jednomu z vrcholů celé cesty, k objektu, který dlouhá desetiletí patřil k nejpřísněji střeženým tajemstvím Jugoslávie. Kuk 0. Stejně jako známější Ark byl postaven jako útočiště pro politické i vojenské vedení v případě války. Kdo pak nám to tady přišel? Čau. Utajení bylo tak dokonalé, že i vojáci, kteří tu sloužili, sem byli dováženi z jiných částí země a netušili, kde vlastně jsou. Nebudete věřit, ale tohle je housenka. A abyste věřili. Jdeme k tomu areálu, akorát tamhle před náma kousek, tak je tam nějaký pes, takže půjdeme lesem. No musíme prostě projít hlídaným areálem, protože náš objekt zájmu je za ním. Vypadá to tak, že jsme prošli hlídanou bránou, minuli jsme asi 4 psy. Nikdo nám nic neřekl, jdeme dál, uvidíme kam dojdeme. Dorazili jsme k bráně, máme tady osnatý drát a vypadá to velmi pozitivně. Je tady nějaký výbuch a smajlík. Tady máme strážní bránu, zrovna hlídám já, takže hoši, pojďte dovnitř. Tady máme nějaké pozůstatky místní technologie, asi připojení na telefon. Přicházíme do jednoho z nejstřeženějších míst bývalé Jugoslávii. Tady před námi je přímo tunel, který vede do skály, takže tady je vstup do bunkru. Právě jsem se dostal do místa, kde měl být jeden ze vstupů. Tohle s tou maličkou dírou, ahoj. Čau. Jako pokud je vstup pod balíkama, tak je to asi úplně v háji. Asi to máme. Pojď sem, pojďme tady. Mysleli jsme, že je tady zámek, ale tohle už je nad zámkem, takže buď to někdo vyrval předtím, anebo to prostě špatně zamkli, jim to špatně sedlo. Každopádně, udělej trošku od blízka. 3, 2, 1. Já mám ten placek sebou. Máme mříže. A mříže jsou otevřené. A vidíme tady nějaké polystyrenové bloky. To je nějaká divná potvora místní tady. Ty krávo. Kabely tady jsou prostě na stěnách, to nevidíš nikde. Světla sice jako chybí tohle z toho, ale je to úplně husté.
Dneska můžeme jít domů, protože tohle je všechno, co jsem potřeba vidět. OK, tady máme první masivní dveře od vstupu. To tady bylo přidáno později, tahle rampa. Některé místnosti tady prý patřily přímo Titovi nebo jeho štábu. Byly vybavené luxusním nábytkem a tím nejlepším, co tehdejší technika nabízela. Ať šlo o komunikační techniku nebo dokonce obrovskou skleněnou stěnu s projekcí mapy Jugoslávie. Dnes už je bohužel většina vybavení rozkradená. Tam to vede k nějakému závalu asi a tam to vede hodně daleko. Máme tady skálu, kořeny, takže nejsme tak hluboko pod povrchem. A tady je nějaká zasypaná chodba možná, anebo nikdy nedokončená chodba. A jsou tam zase ty velké potvory, co nadlezí po stropě. Víš, co je to vanstone? To je podle mě dekontaminační smyčka. Tady vlezeš, jsou sprchy, boiler nahoře, dekontaminuješ se, projdeš tady tímhle s tím, tady já bych zkusil pustit vodu. Záchody. Pisoary. Jo, tady asi bude voda. Tahle vůči tahle nebyla kolma. Byla. Nebyla třeba tak. Tady začíná vypadat hodně dobře. Je tady nějaká technika. Tady byl motor asi. Když vezmeš jenom množství vzduchu, které se tady vánělo dovnitř, tak to musí být úplně gigantické. Tady máme rozvaděče. A tady máme cable management. Pojďme to zkusit. To si děláš prdel. Ne. To se nemohlo stát. Bohužel tolik štěstí jsme tu noc neměli. A tady to nevede nikam, co? Vede to někam. Tudy se stál vzduch dovnitř. Nebo vypouštěl vzduch ven. Každopádně tudy asi šel vzduch dovnitř. A tady zatím bude jeden z těch kompresorů nebo z těch pump vzduchových. Tam přišel i s tabletem. Z téhle zamčené místnosti vychází takhle ze zdí lánkou. Kladka tady je. Vede to sem, na druhou stranu, tam jsou tady další kladka, tam je kladka, pak to vede zpátky přes toho místa sem, tu se to opět otáčí. A tady to je prostě přidělané ke zdi. Za zamčenýma dveřma je ovládání protipožárního systému. Lanko bylo napnuté závažím a když ho požár přerušil, závaží kleslo a otevřelo ventily hasícího systému. Dále je tam několik generátorů elektřiny, únikový východ a podobná místnost se vzduchotechnikou jako tady. Takže pokračujeme dál, jsme zase tady v nějakém velkém tam. Tady je taková škaredá místnost. To je také škaredá místnost, to možná bude třeba nějaké pokoje nebo kanceláře. Asi 10 minut po předchozím záznamu stále natáčíme, stále chodíme po bunkru, stále objevujeme nové věci. 1978? Ale už jsem viděl nějaké 60 něco na vypínačích, na zásuvkách. Ale tady máme jiné zásuvky než tam, tady jsou modernější zásuvky, takže to pak procházelo nějakou rekonstrukcí. A úzká chodba pokračuje nikam. Jinak pokud nejsou rozvody vzduchu ve stropě, tak jsou ve zdi, nebo pod zemí. Zemi. Tady je asi voda. Třetí chodba tohoto typu plná malých místností. Hydrant, klasický hajzly, že ano? Ano. Tady je něco nového. To se neopakuje. To je malá místnost. Tady je to zase velmi zachované, velmi nové hajzly. To je úplně čistě bílé. Tohle to bylo co? Možná telefony, nějaká telefonní ústředna, jenom si typu. S tím, že tohle by měla být nějaká R3 označení a jdeme jednou dlouhou chodbou. Tady máme další pojistkovou skříň. Jakože vůbec nic tam není ani předmět na zemi. Já chci vidět nic. Nechci vidět nic. Protože nic je hodně zajímavé tím, že má tady takhle plechové dveře, to jsme nikdy neviděli, jakože plechovou celou stěnu. A tady má otevřenou. Dobrý den! Tady nějaký bufet. Komplex měl všechno potřebné pro dlouhodobý pobyt.
Od kuchyní nemocnice s plně vybaveným operačním sálem, přes konferenční místnosti, spojovací místnosti, vlastní zdroj vody, obrovské skladiště všeho potřebného, až po přímé napojení na elektrárnu, ale i vlastní dieselové agregáty. Nešlo jen o bunkr, ale o plnohodnotné podzemní město připravené fungovat i během jaderného útoku. Tady se možná blížíme k nějakému východu, no. Hele, opět dekontaminační smyčka možná? Takhle. Silné dveře. Tady bude sprcha. Úplně stejně jako předtím, jo? Sprchy. A... Vypadá to asi takhle. Tak tady. Místnost. Yes. Proč tady vždycky něco jiného čekáme? Já nevím. Tady je zámek. To už možná vede někam ven. Tak došli jsme nakonec z jedné části. Teďka si vracíme celou tu trasu zpět a čeká nás druhá část, která bude možná podobně velká a možná ne. Jsme teda zpět u Unikových horů. Celou tam tu část jsme prošli. A teď nás čeká tahle část. Tahle část směří vlastně směrem k těm domkům vepředu. A já mám trošku obavu, že to bude tunel, který vede k těm domkům. To je ten domek. Jo. No tak jo, no. Jinak došli jsme nakonec do domečku. A tady je fejkový domeček, který skrývá vstup dovnitř. A boj se tam nic není. To je právě v nějakým benzínu. Tady je postýlka. Je to asi 11. Nesmíš na to? 11.11.2007. Prostě vyrobá toho skla, no. Ještě, že jsem kameraman, ten tady vždycky přežije. Já si taky musím začít kamerovat. Šli jsme z toho komplexu a jak byla ta soukromá firma, nebo co to tam bylo, tak jsme viděli oči. Za očima přišel pes prostě. A tak jsme tam dali takovej sprint, ale jsme všichni zdraví a... V autě a jedeme. Napíš všechny 4 věci. A jedeme zpátky, směr Spánek. Chtěli jsme projet nejvyšší cestu v Chorvatsku, jenže vjezd byl spoplatněný a vyprodaný. Vydáváme se tedy k dalšímu bunkru. A vede to docela hluboko. No nic, takže jsme zjistili, že dole je tam zavařená mříž. Tak jo. Našli jsme o kousek vyšší ve skále další vstup. A nebudu vás napínat, tenhle i ten další jsou taky uzavřené. Míříme tedy k dalšímu bunkru, který měl sloužit jako velení námořnictva. Právě jsme vjeli do tunelu, který má 1472 metrů a už jdeme tak 2 minutky, pořád nevidíme konec. A je to opět neúspěch. Paní, co bydlí hned vedle, hrozila, že zavolá policii a příchod z druhé strany zaminovanou oblastí jsme riskovat nechtěli. Pál jsem se jak sviděl, že tady mám mladé kluky, co vyrácovali. Děláme si jídlo, jdeme spát za chvíli a jíst samozřejmě předtím. A dneska konečně brzo, jdeme včas a ne v 1 hodinu, jak vždycky. A to znamená, že bychom zítra mohli i včas a brzo vyrazit. Máme tady ten čas.
Co jsi našel, Dana? Na to video? Kudlanku nábožnou. Kudlanku, wow. Ty Krávo, počkej, já si vyfotím. Promiň, kámo, já nechci být na tebe to, já tě fakt jemně. Já si vyfotím. V Česku jsem ji nenašel, chuděra už se cuká, tak já ji nebudu dál trápit. Ale dívej, konečně jsem nějakou našel. Probudil mě štěkot. Vyskakuju ze spacáku a řvu, abych ostatní zbudil, protože k nám plnou rychlostí běží 2 obrovské bestie. Oni si chtěl hrát, oni jsou úplně super, že? Já tak spím. Počkej. A najednou začal lizovat pes. Tady ten Azor, ten může mít jako těžce přes 70 kg klidně. To je gigantický. A ten druhý může mít kolem pada. Azore. Jsou hrozně velký, ale no. Ty ale vypadaly jako smrtelně docela. A pak se z nich vyklubalo tady to. Jo, ten to bude jíst, ale ten si dá rád. To je zmatený. Vole, Počkej, ten igelit. Tak je hodná. No, vidíš to, jak tě posloucháš. Jsme tady pojďme ještě dali napít. Když už nás tak hezky přivítat. Počkej, takhle nebrnu to. Až se napije, tak bych se napijel na pot. Jedeme krásné serpentiny na Malý Alan. Nepřehříváme, to je výborná zpráva. Vyvěl jsem otvor šachtu celé té podzemce, v podzemní vodě. My jsme zkoušeli, jestli tahle voda bude čistší než ta na studni, A jo. že tam padá méně bordeaux. Je to samá voda, my to počekám. Takže budeme asi ještě hledat dál, nabereme akorát užitkovku. Teďka stojíme na takhle zpříčených šatrech, takový ani ne obmluvky. Že někdo, kdo je nervózní z podobných věcí, by teď byl nervózní. To práci nabíráme kýblem. Celou dobu stačilo jenom přijít. A, pozor. Je to jenom voda ze studně, ločky a protein. Viděli jsme náhodnou boční cestu, jsme si říkali, zkusíme to. A vypadá to minimálně zajímavě. Zajímavé to bylo, dokud nepřišel kopec, který už auto na štěrku vyjet nedokázalo. Tak jsme museli odlehčit. Fuj, to smrdí.
Filip spí v autě a my jsme mezi tím našli vyhlídku. Hej, tamhle to je vrch Zir. Ne, to je on, podle mě. To je možné. Tak, to je o rozběžně jsem myslel. Právě jsme dojeli k vrchu Zir, který se pokusíme vylézt. Je to zajímavý macek. Jsme tady. Jdeme na vrch Zir, který má 850 metrů, právě jsme zhruba v 6 tech, takže nějakých 250 převýšení. My se nacházíme zde na cestě, odsud jsme vyšli. Ta tlustá černá čára, to je naše cesta, po které půjdeme. Tady nahoře je vrchol, z nějakého důvodu mi to ukazuje 700 pade místo 800 pade, ale... Okay. Tak se nám po cestě stalo, že nás potkala jeskyně. To je KFCčko. Tak došli jsme nakonec a máme tady nějakou plazivku a Dana samozřejmě jako zkušený cave diver do ní skáče šipku. Jo, je tady normálně to další síň. A Dan našel další díru. A ta je ještě menší. To make you want me, I can fabricate the truth. I'll give you easy, it'll keep me destitute. You hang me up on the line, hang me out to dry, and you got nothing to lose. Dan se ještě rozhodl, že potřebuje fotku na tomhle kusu skály. Je důležité si uvědomit, kdy riziko převyšuje odměnu a radši prostě se na to vykašlat. Zkoušel jsem chyty, jeden mi zůstal v ruce, druhý spadl dolů. Vykašlal jsem se na to, no. Klasicky nesmí chybět rychlý potěrnátěr. Hezky. To obrovský, jo. Těším se na to. Jo, ne. Stále to koukám. Těším se, až se by tam druhý. Na celým tripu vole snad druhý v podstatě pořádný. To je o jedno více než loni. Tak, nacházíme se na ulici Nikoly Tesly. Nikola Tesla se narodil 10. července 1856, rodičům srbské národnosti a narodil se v chorvatské vesnici Smiljan. A to je vesnička tady, kousíček vedle nás ve městě Gošpic. Takže jsme prakticky v rodišti Nikoly Tesly, tady před 100 lety chodil. Čeká nás ještě další asi 8 kg jako po takové cestě. Možná i horší. Auto lítá nahoru dolů doprava. Konečně pořádná cesta. Tak jsme před chvílí špatně odbočili, takže máme tady kiláček navíc po téhle cestě. Ale věříme, že si Viktor přežije. Péťa ani není připoutaný, ten mi asi nějak moc věří, nebo tomu autu. Tohle se nás tady ještě čeká, vypadá to velmi záživně. Velmi vyživně. Sivik pořád drží. Chvíli jsme si říkali krása, bylo tady asi 100 metrů pěkné štěrkové cesty. Něco jako tohle. Něco jako tohle. Že se dokonce dá i více než 20, jako třeba 35. Teda vyjeli jsme z mapy. Jsme tady v brutálním kopci, přemýšlíme tady, jak to projet. Jako poslední to je v klidu. Bohužel tady trochu vyše. Si musíme vyrobit vlastní cestu, no. Kluci tady pečlivě skládají kamínky do mozaiky. Yes! Dobré jsou pocity. Jako by tam žádná nebyla.
Pozor na ty stromečky. Díra, to skočí. Doufám, že Rado na mě nezapomene, že ho tady má. Zatím to vypadá, že zapomíná velmi ochotně. Přivršuje. Moc pěkné. Ale se zabil. Jak Peťa říká, není možné tady vyjet, je to prakticky nemožné. A pak tady vidíš auto s podobnýma parametrama, jak jede z vrchu. A samozřejmě Peťa je opravdu jako vždycky. No jo, ty vole. Golfík. Golf zvládne všechno, vole. Jo. Dobrý. Tak viděl, že tam auto vyjelo i bez drapaku, ten to se propojil. To jo, ale ty rány. No, tak když to zabil golf, tak... Golfík trochu zadřel, Radu projel úplně čistě. Paleček nahoru. Přímo při západu slunce jsme dorazili na Čelevac. Je to Čelevac, že jo? Já už jsem zapomněl název té hory. Je to taková postapokalyptická budova. Jdeme na kopec, podívat se na západ slunce. Let's go. Comes crashing Snažím se přes vítr říct, že tyhle stavby ukryvaly radary, které hlídaly vzdušný prostor. Pokud tady zaznamenali nepřítele, informace šla přes jeden z komunikačních uzlů přímo do Želavy, kde jsme před pár dny byli. A z té už mohli během chvíle startovat migy. A jako vždy se hlavní vstup do bunkru ukrývá v domě. Jo. Nevím. Tady máme obrovskou místnost s tankama. Začneme tady, bo to bude asi slepé. Tady někdo bydlí. Pak ponožky, jo? No tady ponožky u ohně, někdo si sušil ponožky. Pivo. Ty jsi někomu rozbil šňůru na pravidlo. Já se vlastně zkoušel, to budeš mít drahé, no. Tak jo, pokračujeme dále hlavní chodbou. Tak vyběhne někdo ze stanu, nebo ne? Okay. A vzduchotechnika tady byla možná kdysi. Kotel a zaplaveno hnědou břečkou, kterou moc dobře známe už z podobných míst. Konzervované dveře, jídel, a to jsou prostě jenom byl nějaká větrace. Jo, to je ta větrací šachta, jasně. 12-15 metrů. Máme se tady řádí do 4 řadů. Můry odpadávají ze zdi, jak to nefouká. Krásně svítí oči, už ne. Jsem to nějakou odnese, ty vole. Máme tady možná extrémnější počasí než obvykle. A máme tady nějaký východ ven. Jakože je to nahoře, jo, ale... To fakt? Tady je výbušňa. Jo. No. Vlevo od nás bude velká místnost, to jsou ty střední schody, no. Tak tohle vypadá na hlavní část druhého patra. Velká prázdná smrdlavá místnost. My jsme furt kus za tím barákem, takže ty schody vedou do další patry, do bunkry, no. A tady vylez do nějaké z těch věží. To je na tu pozorovatelnu, kde stál dávno předtím. Jo. Tady vede jeden žebřík nahoru. Projdete těžkýma dveřma s velkým kolem. Pokračujeme druhým žebříkem nahoru. Tady do pozorovatelny. Krásný západ slunce. Tady je jedna z anten, nebo spíš možná radarů. Jeden z radarů, který sledoval nepřátelské území a očekával útok.
a tudy vedly kabely dolů. A tady se Dano snažil zmínit, jak jsou všechny stavby zamaskované kamenama. Tak tady je barák, moc nezbylo. Tady vlastně bydla posádka, pokud nebyla žádná krize. Pokud byla krize, tak bydla dole. Na ten strop, z čeho to je? Ten dům je asi na tolika procentech jako baterka po telefonu, no. Bylo učiněno rozhodnutí, že nepřespáme nahoře, že se vrátíme zpátky, protože tam nevypadá úplně jako libově, dost možná tam někdo bydlel. Plus tam byl brutální vítr, takže by se tam jako spalo docela těžko. Takže postupujeme zpět, díru za dírou. Mimochodem to světlo jaká brutální množství much, které se shromažďují kolem auta. Přiobřdáme větev, ta tady před chvíli ještě nebyla. Zase překážka v cestě. A tentokrát takový balvan. Civic statečně bojuje stále. Slyším nahoře kluky. Zatím nevidím jejich světla, ale slyším jejich hlasy. Líška uprostřed cesty. Vyděšená, co to se děje? A jedeme se. Máme za sebou nějaké 4 km po té horší cestě. Teďka už je to lepší cesta. Takhle zní lepší cesta. Budeme se hlásit, až někde zapadneme. Jo, je to kuna. Je to kuna, jak běží. Tak dneska spíme na fotbalovém hřišti, tak zatím vypadá. Tady máme jednu branku. Tady máme sobota, že? druhou branku. A že se nebude hrát vesnická liga zítra. Mít ještě jedno auto, tak můžeme dát takový ten fotbal s autama, co dělají Top Gear. Přímo v bráně jsme zaparkovali. Projíždíme vesnicích, kde mají hydrant asi na každém kroku. Další hydrant zde. Jedeme směrem na Castle Bosiljevo a jsme už ve 3. koloně za cestu. Stojíme tu tak 15 minut. Tak způsobili jsme dopravní nehodu právě. Tam řidič té ramky před náma koukal po našem autě a napálil to do toho prcka před ním, nevím, co to bylo zač. Už tam toho teda nemá, ale byla to rána jak svin. Už lezou. Máme tady hrad Basiljevo. A hele, co je tady dole? To je taky někdo bydlí. Zdobené sloupy. Jo, tady je. Oni ti nic neudělají. Objevili jsme Batmanovu jeskyni. Horní patro věže, trošku prohnila střecha, ale jinak celkem nic k vidění. Našli jsme vytah. Asi hnaný jenom lidskou silou. Tak právě se nacházíme v prvním patře tohoto hradu. A tady vede vytah, který jsme před chvíli viděli ze spoda. Taková krabička vytah. Ale druhý vytah, který ještě možná někde byl. A už není. Tady máme vandalismus. A tady máme umění. Nejsme tady sami, co budeme dělat? Jdeme se pozdravit.
Je to tady obrovské. Aktuálně jsme ve 3. patře, ještě 4. patro nad náma. Je to tak trochu bludiště, plus jsou tady ještě nějaké další budovy kolem. Aktuálně jsme teda ve 4. patře, jdeme ještě do 5. Tak to zkusíme ještě najít. Tak našli jsme na půdě tajnou místnost za taková skrytýma dřevěnýma dveřma. Tady není vůbec nic, jenom chlad a netopěři. Ale jsou to i schody nahoru. Máme tady žebřík. A máme tady záhadný objekt. Buď to byla nádrž na dešťovku a potom to rozhodili po celém hradě do umyvadel. A nebo to se nějak akurát musel nosit. Co se nám právě teď stalo? Právě teď jsme otočili špatně na hranici a stalo nás to asi 3/4 hodiny života. 3/4 hodiny cenného času, kde jsme mohli být A spoustu. někde pod zemi v bunkru třeba. There's bombs on the buses, bikes, roads, inside your market, your shops, your clothes. My dad, he's got a lot of fear, I know. Právě jsme našli pevnost Katarina ze 2. světové války. Katarina A. Se na to někam vede. Co? A tady to vede zpátky nahoru. Jo, tak to je jenom jeden z těch pozorovacích. OK, špatná cesta. Dostali jsme se tady na první pozici. Nějakého pozorovatele nebo střelce možná. Bacha, máš asi vodidlo, když tak. Kup za nohama. Tam přesně. Tam, no. Tak jsem to. Výborně. A je tady další žebřík. Tady leze, ty vogo, a je tady. Postupujeme dál dolů. OK. Motorka, hele se. OK. Pozor N2. Tam je na konci možná cesta dolů a tady se to svažuje taky dolů. Tady je Armaiolo Centro N2. Dorazili jsme do nějaké větší místnosti. Nemáme čas prozkoumat celý komplex. Je možné, že většinu pevností jsme zatím neviděli a skrývá mnohem víc než jen prázdné chodby. Tady je žebřík. Zase nějaký pozorovací post nebo něco takového. Tady je další pozorovací nebo možná střelecká pozice. Já bych šel na kanonieru. A je tady život. Toto je kanoniera N1. Tohle místo rozhodně doporučujeme. Jsou tady jako kilometry chodeb pod zemí. Furt samé křižovatky, rozbočky. Problém je, že je tady všechno stejné. A je tady asi docela lehké se ztratit. Můžeme po dalších schodech dolů. Tak, máme tady další rozstředí. OSSN2. To je něco nového. Tady je postzone N4. A tady máme zase takovou tu slepou místnost na konci tunelu. Tady je OSS Komandante. Nevím úplně, co to znamená. Tak, našli jsme tady Nějaký šipky? Ultrafialovém světle. Dobře, tak jdeme asi na ten náš východ. Jsme zpátky na povrchu, cestu jsme našli a bylo to cool. Byly to hlavně dlouhé tunely, které propojovaly podobné střílny jako je tahle. Některé mi přijdou, že jsou jako nároční zbraně a některé, že byly spíše na nějaké děla nebo na něco většího. Ale jsme projeli hranice se Slovinskem, kde projíždíme vlastně nějakým kouskem. Potom jdeme do Itálie, kde v Terstu, Terst. V Terstu vyhodíme Peťu a vracíme se zpátky. Už taková zajížďka přes 2 státy. For fun.
v Itálii právě. Projíždíme italskýma hranicema, tady tu nějaký vojáci. Tady bojuje se zmrzlinou. A tady luxusní zmrzlinu. Pravou italskou. Ale nějak jsme se ocitli v Itálii, nikde nevíme jak, prostě najednou tady jsme. Najednou jsme v Itálii. Se ráda. Peťa nás opouští, nás ještě čeká cesta zpátky. Jo, já se s váma loučím. Děkuji moc za trip, bylo to skvělý, úžasný, spousta zážitků a příští rok znovu. Čau, Plape. Já jsem tě poznal. Čau. Já tebe. Čau, Plape. Tak někdy do Barci. Tak jo. Hele, třeba je to bezpečnější, než když jsem připoutaný v sedě. Podle mě crash testy nedělali na takovou polevu. Tady jsme měli s Barcem závody. Já jsem si nevšiml, já jsem se díval na hvězdy. Jako nečekal bych, že na slovinské dálnici nás čeká offroad, ale je to tady. Dálnice, není dálnice jako dálnice, Bacha bude nájezd. Bylo to lepší, než jsem čekal, že to bude. Právě jsme projeli hranicema Slovenska do Česka a tím se blíží náš trip ke konci, protože za necelých 20 minut jsme doma. Tak jsme zpátky v Těšíně, zvládli jsme to. Nemám slov, vzalo mi to slova. Úžasné zážitky. Je to tak, bylo to šílené. A teď bych se hrát šel vyspat. To všichni no, ale já nepůjdu. Vlastně valíš za 100, že? Dál? Na tábor. Jak dneska už? No. Cause I'm tired. I'm tired of feeling like I'm hellbound, headed for a meltdown. Why do all these thoughts hound me on and on? Confusing my thoughts with reality. Zoned out, drowning in my own doubt, feeling like I'm hellbound. Feeling like I'm hellbound, headed for a meltdown. Why do all these thoughts hound me on and on? Confusing my thoughts with reality. Zoned out, drowning in my own doubt, feeling like I'm hellbound. Feeling like I'm. Přišel jsem tady a už jsem si myslel, že tady bude vstup do jeskyně, takový velký kráter, blbě to jde vidět na videu. Tady tohle to vypadá už úplně brutálně jako vstup, že jo? Jenomže ten vstup nikam nevede. Je to čertová skála, jak z čerty nejsou žerty, tak nějak to vypadá. A když jsem se tady zapíral o šutr, tak jsem zjistil, že je hrozně volný. Děcka na volné šutry bacha. Tady ten může mi klidně přes 150 kg. A když na někoho letí takový šutr, tak je po něm. Takže bacha na to.